Ty vole, já sedím. Ta se ještě stalo, vole. Tak se tam někdo zabil asi po nepůjde zem. Dělej, už to točím dávno. Já nevím, jak se to pauzuje, vole. Je, hlavně ten foťák nepustil. Ne, mám ho na ruce, především se utopí, vole. Jdem? Ty vole, co nerozsekám? Mám foťák, dávejte ma... Ty pičo! Žijo! Zabiju! Nemá cigára! Já mám nikde... Do píče! Ende